Co všechno v dnešním díle uvidíte? Nevím. Ale vesnice. Box. Je, já už vidím tu místnost. Vidíš ji nalevo? Ty vo. Hej, co? Děláš si ze mě srandu? A to co je? No, Zekir? Sorry, že jsem říkal, že to asi dneska stihneme. Sem, prosím, vraťte své vozíky. Já jsem nechal odparkovaný. Na vozíčkách jsem nechal zaparkovaný, takže nevím, pokutu. Žádný zákaz tam nebyl. Vaším úkolem v této vesnice bude najít ukrytý klíč, který vás pustí dál. Parkour teprve začíná. Good luck, everybody. Ty vezek, to je vysoký. Vidíš vršek? No. Já mrze. A to... Čau tady, tady ke Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy. Dneska už je to asi čtvrtá mapa, co hrajeme, co? No. Tak jo, a tahle mapa se je zase od Lucky a jmenuje se Oakwood Map. Je to zase mapa, jak vidíte tady z února, 10. února, 16.38 je tady spawn. Tak, čili já si pouštím stopky, dneska máme pořád středu, 11. ledna, teďka je 3:44 odpoledne. Před chvilkou jsme točili tu mapu, kde jsme byli v Megatize, co, Zekir? No. S fotou, do který se nedalo skočit. Tak jo, jinak pokud si to pokazí, zase máte v rohu videa za krů pohled. Yeah, that is good. Tak jo. Tak, co tu máme? Mapa. Po mapě. Spawn. Pravidla, co chceš šíst. Pravidla? No. Tak čti. Takže mať game od 0, hrať na písmo, ničiť boky, nepokladaj boky, ničiť mapu, nepodvádzať, čo si mohu. Čiže se OK, dokončím mapu. OK, a já jdu číslo mapě. Takže... Pozor, mapa opět výhradně pro Gora a Zekira. Mapa je pro jedno až dva hráče. Ale to jsem opět já, ale já jsem si 17, ale myslím, že už mě asi znáte. Tohle je moje už pátá mapa, která se jmenuje Oakwood Map. Wooden. Wooden dokonce. Stavil jsem tuto mapu přes 4 hodiny, tak snad se vám bude líbit. Mapa se skládá pouze z jedné místnosti, ale ta místnost je pekelně dlouhá. Něco jako u Iron mapy. Počítám, že i v jednou videu asi nestihnete, pokud to tady nebude dvouhodinové video. Přesto doufám, že se vám tato mapa bude líbit. Na tom započatí stavby mapy 10. února 2016, 16.39. Na tom dokončení 11. února 2016, 20.30. Taky víš, jakou to má velikost ta mapa? Hej, hej. 200 kilobajtů. Po celou dobu zůstanete spolu, takže Zekire, pokud nechceš, tak nemusíš svůj výkon natáčet, ale... Máme věc. Máme věc Zekirův a kanál taky, aspoň nějaký videa. Vemte si vozík a trať vás doveze k té místnosti. Máte se na co těšit. Muhaha. No to je pozitivní. Vemte si vozíky. Jmenujeme asi všechny, ne? Korova trať? No. Co tam máš ty? Zekirova trať, no já si myslel, že jdeme spolu. Tak... A já si to zastávám, že mě to hrozně řve. Hej no. Já si hovorím. To v čem je vozík? To bude... Nevím. Ale vesnice. Box. Je, já už vidím tu místnost, vidíš ji nalevo? Ty vo. Hej, co? Děláš si ze mě srandu? A to co je? No, Zekir? Sorry, že jsem říkal, že to asi dneska stihneme. Sem, prosím, vraťte své vozíky. Já jsem nechal odparkovaný. Na vozíčkách jsem nechal zaparkovaný, takže nevím, pokutu. Žádný zákaz tam nebyl. Vaším úkolem v této vesnice bude najít ukrytý klíč, který vás pustí dál. Parkour teprve začíná. Good luck, everybody. Ty vezeky, to je vysoký. Vidíš vršek? No. Já mrze. A to mám 10 čanků. Klíč. A jo, vlastně my ho dáme klíč, tak počkej. To je zase někde v prdeli. Jako posledně. Hele, jak to tady mám spojený díky tomu 64 faithful. Taky tady máš tak spojený ty dřeva. Že to máš jakoby tyhle to kruhy v jednom. Ne, já mám ještě tak žádný. Aha. No vypadá to celkem zajímavě v tom. Já vím. Tak se když tak hledej vevnitř, já hledám venku, okej. Okay. Takže je pod domov mám.
No, no, vykrádat. Třeba. Budeme já nevím, jestli tady Majko. Hele, počkej, tu je co je. Co to tu je? Tady je, to je hnědej blok. Já se můžu skválně podívat. Taky vidíš mě? Víš, kde jsem? Ne. Nik? Je tu, přečesávám. Tu za tebou jsem. Pej, tu něco totiž je. Nekir. Tu něco je, co za to jde. A? Klíč jedna, klíč dva. Počkej, neměl být náhodou jenom jeden? Tak běr, pojď. Tak klíč jedna. Kolik je výsledek tohoto příkladu do prčic? Víš, co to je? No, ukaž. Kvadratická rovnice. Víš, jak se to počítá? Berte ne. Pouze kladný výsledek. Hej, já si to matně pamatuju, ale cíl, tady jsem si přesně jistý, pozor. A co je ten klíč 2, když už to mám v ruce? What? Ukaž. Ne, nejde. No, tady máš tu rovnici. Hadit někde. Aha. Tak je, potřebuji, teď to bude chvilku trvat, jo? Tak co zatím povídej, co jsem dneska dělal. Počkej, hodíš je to, já se potřebuji úplně, jak to vypadá, ten příklad. Jen to prosím tě zpátky. Díky. Nevíš asi, jak se to počítá, co? Já nevím, já asi vím, ale... No pocit, jak se to někdy jmenovala ta metoda? Jak nada? Ne, to je ten problém, že mě se ani nechce. No, ty jsi dobrý. Jak se jmenovala ta metoda, ty to bylo nějak nado, nevíš? Kvadratická rovnice, tyhle, to jsem nedělal od prváku nebo od druháku. Do... No, tak. Tak ještě tady mám, schodím mikrofon. No, tak počkej, jak to je. X plus 2. Hej, tak počkej, já to stříhnem, já to dám na internet. Ne, ne, nestříhej. Krát x plus 3. Já už nevím, jak se jmenuje ta metoda, diskriminant, víš, co to je? Tak jde. Hrať. Nic nedělej. Točíš aspoň. Čím? No. Ty jak se to dělal dál. Já se to už nepamatuju. Já se to pozerám na webu, v jedné desiatky, když jsem to už viděl, ale čo už. Jeden krystal je na čo? Na spavnutí draka. Ale proč se to někde položíš? Protože se to pokládá na bedrock. No co to povím, ne? Na to se neptal, odpověděl jsem tě, že se zeptal. Zekir, nespawnuj draka, zničí tu mapu. To je blbec. Co? Já nechci něco si udělat, počkej. Nič. To vidím. Co je tohle? Ti to nejde, co? Nebo to ničíš? To? Pěkně jsi rozbombardoval ten barák. Taky já se potřebuji soustředit. A musím si říct vzpomenout, jak se to počítá. Já chtěl to zabijem Villagera. Ha. Umřel. Teď jsi hodný. Ty vole. Jop. Ty vole, já jsem si vzpomenul, jak se to dělá. Jakýr? No. Nestříjej to. Já se po něčem podívám, jo? No. A já si uvěřil dole. Můžeš jediný tři dnes. Já si uvěřil vyšel. Radius. Musíš tady s tím furt práskat? No hej. Zkusím najít zešit. No, jasně jsem, hledám se šít, aby jsem se pak se to počítá. Nic dobré. Když začal zaugrem Minecraft. Cože zatím? Nic. Ach jo. Když se ti to zaaguje trošku. A ty víš, kolik mám? 16. Jediná nějaký čas trvá dlouho. Aha, 2 minutový, to je akurát. Jo, stále 90. Už to klesá.
Dostal 18-60. Ja już mam po 60. Grosi ubrdo oprtko, a pan coś tam znikło. Taka zelena bomba. Tak, to sobie... No, jsem tu. OK. Takže už jak se to dělá? Já vím, kolik to bude. Asi. Aha, už skoro do prděla. Ale klid. Vy si zatím dáte radši daň. X. Počkej, já nechoď do vody, jdem. Nechám zapnuté. Jo, jako natáčení? Hej. Mhm, dobře. Plus 6, rovná se 60. Plus... X... Rovná se... 54. Je to tak, no. Tak, dobré. Už to mám. Berte pouze kladný výsledek, koukej, takže to je tady ten. Jo, co to tu zadalo? Když jsem to našel. Co na tím jdu podívat, jak to vypadá dozadu. Aha. Co tu je? Tak co, kolik vám vyšlo, pokud dáte špatnou páčku? Už se dovnitř nedostanete, tak uvidíme. Je to... No, tak kde jsi? Tady dozadu, pojď. Jako jsi nějak v místnosti. Ah. Tady to asi chceš přečíst cedulky. Podle mě to bude za to. Myslíš? Nevím. Co ty poješ nejdřív? Já se tak mám. Co to? Myslíš to nalevo, jo? 14,25. No. Tak to zmáčkni. Ale tak... Nevím. Víš, jak si dáme game mod? Haha. Není to. Jum. Tak. Co ty na to? Pozor. Taky, gratuluji, zvládli jste to. Nyní vás čeká moje mapa. Sem prosím dejte můj druhý klíč, uložte je do hopru. Pozor. Klíč 2, tak. Zrovna, jestli se otevře. Jo. Tyhle, to bylo pěkný. Aaaa. Slušný obvod, co, Sekir? Jdeme se podívat? Mě to zajímá. Aha. No.
Pěkný. To by se vlastně nesestalo. Tak, já nevím, spíme nebo jdeme dál. Pokud chcete, můžete se tady vyspat. Ta místnost sahá až do výšky 150, takže je to 3 hvězdičky, nebo říkat co vysoko. Voda na dně má úroveň 7, takže ta místnost na výšku má 143 bloků, hodně štěstí a pevné nervy. Zekie? Kolik máš ještě místa? Dost. Pevní místnost. No, Zekier? Aj, mě to ale vrátilo. Co ty na to? Hej, Wood. Jo? 200 kilobajtů je asi prokletý číslo, co jsi mě strčil. Co myslíš, je 200 kilobajtů prokletý číslo? Hej. No to jsem si ještě říkal, jo. Je to chvilku po té Iron mapě, nebo je to žádný hardcore, bude nás šetřit a ono prd. What the fuck, co chceš? Já vím, proč už. Co? Já mám ty ojkra na sebe, či čo robím. A já, že prečo ma to tak blbo to znáša, aby vidíš, že si ja mám to na sebe. To je blbec, mi to vyskáče s elektrama. Hej, ale mohlo by to být nějaký park už elektrama, co? No. Bylo by to asi zajímavý. Robíme my. Chceš? A už to nemám. Prečo? Co? No ty elektra. Takže jsi umřel, ne? No tak je dobré, jsme tě bude zamrznit. Já jsem si dal kill. Já taky. Ale zapomněl jsem si dát spawn point. No to se neskočím. Hej, tak já si jel tam vyvať. Nevyvatíš. Já jsem to skočil. No a co? Ale posral jsi to. Spawn point, tak. Zekir? Máme natočit o 15 minut, kolik myslíš, že budeme mít natočit, až budeme nahoře? My teda zase pojdem. Už. Kam? Nebudem muset. Jo. A... Já nevím, budeš mi dát nějak čas zítra? Mal by som asi mať. Od kolika? Tak od... Od? Já asi od třetí. Tak, zas. Pojď sem, čekej, tak to tam ukončíme. Tak tam třeba klobu na tom bloku. Co se ještě takhle hodím? Dobře. Ne, tak jo, jak, my to teda dotočíme někdy jindy, takže vám můžete držet palce. Aktuálně máme nahráno 16 minut. A čeká nás ještě tohle všechno až nahoru. Tak když tohle se asi potentujem. Co bude nahoru ještě? Ty vole. No, a my to tady asi zítra dotočíme, tak zase zítra. Tak čus. Zatím čus. Tak lidi, jsme zpátky, ale dotáčíme to trošku díl, než jsme čekali, co Zekir? No. Tak jo, že asi v tom můžeme pokračovat. Dneska tam máme sobotu 21. ledna, 3 hodiny odpoledne. Tak já se zase objevuju stopky. Z minula máme nějakou čtvrt hodinu. Tak jo. Jo, počkat. Tak jo, čekej. Co? No čekej, ne? Já skáčem. Mně se to olaglo. Co? Co mi to nějak seklo. A co hra? No, jsem tak trhl, nevím proč. Tak jo. Já popravdě trošku taky. Já nedávám ty spawn pointy ani. Ty jo. A už víš ta dokolika dneska máš čas? Ne. Ale tak budeme teraz to vše. Jo. Takže říkám, že tady to stihneme dohrát. No, doufám, že hej. Tak, ty asi jo, tak mám problém, že budeš muset čekat na mě. No.
tě nezabije ani ten bát. Ne. Konečně. Jsi tam? No. Jak? Tak, čekaj, se zapřím nějaké ty shadery, ne? Dám nějaké nové. Máš? No. Jaký? Nějaké acid. Air, ne, airwalk. To čo to ještě? Tyto jsou celkom ještě dobré. Vlastně k tomu po 60 FPS. No tak, já jsem na tobě, co si vybereš? Tyto jsou celkom pěkné. Těž. Tak. Proč to mám ještě nějaké? Je to, jsou dost pěkné. Ty vlastně ukazuješ jména, co? No. Seusky mi nejdu, nevím proč, když je to to. Což ti nejde? Seus. Proč ti nejde? Nevím, tam něco nějaký nový program Composite 1. Já koukám se na ten survival, co jsi vydal. No. No, tak si tam četl ten koment. No. Tak jo. Wood. Kolik myslíš, že nám to tak zapadá? Nevím. Ještě kolik, ještě dost, no. Máš? No, kolik ještě řad, počkej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ty máš. A 10. Jak chceš na mě nějakým checkpointu třeba teďka zase čekat? Co doskočím, když budeme jenom spektatovat. Ale nebudeš nic ničit. No dobré. Co? Dobré. Ne. Že jinak se to prodlužuješ sám sobě. No veď. Ty vole. Tak, co to je? Tak já ti otváram checkpointy, tak. Co? Já ti otváram checkpointy. No však to vím. Aspoň něco. Já koukal jsi na ty fotky, co jsem ti posílal? Ty staty? No. Tak já si to sledujem každý den. Já taky se snažím, jako ne, že bych na to nějak hrál, staty ve vodku, ale co jdu si to, jak to mám, o tím stoupaj. Tak já chcem na staty, abych se dostal nějakého klanu, do také lepšího chcem. Máš už nějaký vybraný? Tak možná rérka. Rérko? Jaký tam jsou vlastně požadavky? Musíš mi nějaký winrate, ne? Tak jo. Venko... Já nevím, kolik tam je, jsem takový modrý albo zelený, ale jsem... Asi je silno zelený možná. Zelený, tak nevím od kolika je zelená, jestli od 12 000 nebo od 13 000. No ale silno zelený asi až. To mi dá, to je od 1600. Ano, chtějí celkový nebo jim stačí aktuální třeba z posledního měsíce? To nevím. Asi aktuálne. Akože kebyže jim stačí za ty posledné hry, no tak už tam jsou. No. Takhle. Teraz mám trošku nižší je to aktuálne, lebo aj expím tanky a tak. Ale to mi to celá hrajem, no? Už hrajem tu desiatku, je sedmu a tak. Tie lepšie tanky mám tak mafiové. Ja s tým jak pantrom, teraz sa mi dosť darí. No tak když už tam máš to telo. No. A mne to docela překvapilo. Som si dal 4400. Jo? A mne to docela překvapilo, když som videl ty svoje. Potom všeličku jsem čekal, že to bude nějaký špatný a koukal jsem žlutý, takže... A vydrej dokonce fialový, jsem myslel, že jsme teda těch porážek měli víc. Ty spadně máš dole, ne? Já taky. Vod, mně se tak zauvažil ten... Co? Spawn point? A já nevím teraz, kde jsem, ale... Počkej z domu game mode 1. Já jsem byl kde?
Asi... Ty máš přede mnou náskok dva řádky, takže... No, no tu jsem byl u ty otvorený checkpoint. To tak běž od toho checkpointu. No. A dej sem... Tak, dobra. Snad to už pojde. Jo, to snad pojde. Chceš už třeba už jenom tam na kraj bloku naše. No. Ty vole, na to nejsem schopný skočit. Je zase 3 a 1 hore. No, jsem mě skoro skočil. Mě game hodnul a jsem nechce ho celky hodnout. Já, tak jo, to. Jak mi zpovědám tu mapu, co jsme skákali od Vika. Teprv. A to jsme to skákali taky před týdnem. Hej, zase nemůžu skočit 3 a 1 hore. No, já nemůžu skočit 2 a 1 hore. Konečně. Jo, já tak... Držím shift a stejně spadnu. Jdeš tam pro ten game mode. Toto. Co? Tak. Můžu se mohli spawn point, protože spadně mohli se mě osnout to celé skákat. Já jsem se ho zrovna dal a vyhodíš se mi. Tak, ještě kolko? O, mě už tak vydaně ostává. Ne? Kolik máš ještě řad nad sebou? No ještě 3 nad sebou. Jo, to není moc. No. Ty vole, tak jo, no, teďka se nám vyplavu teda ten jeden spad checkpoint. Já už jsem tam byl. Jo, zdá se mi to je blbé noc. Dáš time set nebo mám dát? Už píšem. Dík. Tak. Tak. Na mě nešej, ty jsi také tmavé v tomto. Dám na pítko, jak to je. To dřevo musí vypadat celkem pěkně, ne? Co? To dřevo musí vypadat celkem pěkně, ne? Nějaké také. Tak. Třeba urmi tmavé. No, kde jsi? Je to teda jsou světlé. Aha, ty jo, ty jsi už tam, jo. Vidíš, tam, je? Má, jak tam je dole. Co, ty jsi šel tam? Tak. No to nemůžu. No v téhle mapě jsem nic neskákal, takže nejsem doskákaný. To ani já. Neskákal jsi? Já jsem ani skoro ani nehrál. Myslíš, že já jo? A hrál jsem survival akorát. No vidíš, já jsem taky pak dál zásadně, ale tam skákat nemusím. No. No, už jsem chtěl říct, že už jsem dlouho nespadl, a jsem na spadu. Zamrzí. Ne. Bu. Tak. Další roh. Au. Až dolů. No. Tady si ho radši dám, že tady je 3 a jede nahoru. A samozřejmě se spadnu. Tak. Tak. Tak je ještě... Ještě chvíli a jsem na konci. Jo? Mhm. To z toho... Bum. Až ke vchodu. No tak když mám taky zrovna spadnu. A já už to budu mať. Tak ještě to jeden, dva... Se dobře to probouvat, nevadí. Co? Nic tam tak bobo spadlo. Já taky teďka. Tak, konec. Jsi na konci? No. Ty vole, tak pojď spektátovat.
This one's the auto jump. Tak. To jest nie auto jump? A oni skakało mi to. Aha, to jest jedzina. Aha, właśnie, hej. Tak nazywam, że się raz uwidzim to. Ja? Tak. Dobre. Čili to bychom měli tady. Hop. Další spawn point. Tak co jdeš? Nebo kde jsi teďka? No. Kde jsi? Hora. Kde je hora? Ty nevidím. Počkej, jestli možno. To je. Kde jsi? Jo, asi tě nevidím, bo jsem ďaleko. Jsi asi. Jo, tam myslím, že tě vidím. Jsem zhruba v půlce, takže... Ale není tam spěchat, máme 12 minut na to číno ze dneška. Z minulosti 10 nebo 15, takže máme teprve půl hodiny. Z V11 se už s tím jdu, ale V10 ne. Co? No se už V11 verzia mi jde, ale tyto tu, co jsou V10 za mě jdu. Ani tyto kontinuum mi například nejdu. A říkal si, že ty jedenáctky děti to lakujou? No veď hej. V tom díle, v tom survivalu. No veď. Třeba aspoň 270. Nebo 1060. Tak. Kolik ještě řad? 1, 2, 3, 4, 5, no ještě 6. No 6, když počítám i tu ke dveřím. Pojde něco. Nevím. Třeba máš plánu na víkend? Nič. Nič. Co je nič? Tak nevím, vodka. Vodka? XP. Co chceš ještě XP, prosím tě? Dělo no, už máš. Jak pantra. Tak jak pantra, ne? Jak pantra? Tak na devítku, ne? Je tam spíš jak tiger? No, tak to je, že toho jak pantra dvojku bude XP na toho jak tiger. To jsem myslel, že už tě to opustil, že máš něco jiného. Tak to je až 33, to hrajem tak, že dohrám na sobotu konec. Jo? Co je vlastně na konci, tam je to T62? No a objekt 140. Objekt, počkej, tak tady objekt, to je ten, co má tu věž vzadu? Ne. Ne, ten čo vzadu, to je to druhá linie. Jeden 416 a 432. Já například z T54 půjdem na toho objekta 140 a potom až na T62 Ačko. Jo? T62 je docela rychlej. Objekt je rychlejší. Objekt? Já myslím, že 62 je rychlejší. 62 má 50 a objekt má 55. Tak 5 km. Tak ale je to poznat. Ta 62 má zase pevnější věž. Co zapomněl, máš můj mezerník. Za problém, co? No. Vidíte, to sideboxy jsou těž pěkné. A těž mám 60 sidebox shaders. Mám tak 50, iba. No, ale stačí ti to stejně renderuješ na 60. No hej, ale tak keď hraješ, tak to je poznat. Jo. Tak na 60 srdce monitora, hej. Tak. Fuck. Plavu. No, skoro jsem tam už byl. Jedna kostka. Takže tady jsem byl. Já to stále přepínám shadery. Jo, tak. Nechám. Já to nechám. Tak kaj si. Tu, plavu. Tu jsem byl. Tu jednu kostku prostě, kašu. Jo, bychom tady byli ještě zítra.
Jaká je tam nahoře úroveň? Y, myslím. Podívej se. Stopade. Já mám 95, jasně. Takže ještě nějakých 60 bloků. Jo, 60, dobré. No to, že tam přece stává 2,4 GHz, tak good. Počkej, je to tady trošku řve, tak ještě jedno. Že na to, že ten procek má 2,4 GHz, tak good. Jo. A má to boost na 3,3. No. Zatím nepotřebujem. O, že je automatické bytování. Takže jak je potřebno, tak se to zvýší sám. Sám, jo? No. Aspoň, že jsem počul. No. Tak taky jsem na stovce. Ještě 50. Tady je stovka Y. Já si divním E, která jde mu létat. Nechci spektátovat? Můžeš zkoušet lítat, že bys letíš nahoru a skočíš dolů. Proč? Co můžeš prolítnout aspoň nad tou vesnicí? No vidíš, kde je? Ne, to na ně. Umíš s tím lítat vůbec? Ve ti pejdeš do... On to na sebe? Ne. Tam. A jump. A letí. Ech, já kdyby to napsal. Make us a gift from high space. Jak se smál. Jak je to smál? Tak to by se nestalo. Proč ne? Tak. Mám na sebe krdílka. Můžeš se zabít, když ho narazíš. S tím. Do zdi. Tak to taky můžeš zabít. Zajem. Škoda, že jste nejde věci dělali nahoru. Od 1.11.2 jde. Pomocí rachejtlí. To jsi neviděl ty změny? Ne. To se divím. Jsem se, tak se podívej na Wikinu. Jo, díky. Počkej. Jdeme robit těho hogbar. Kam? Zerej. A s tím to nase nedovím, jo, letě děkaře. Tak zekir, už bývá jenom 3 řady. Aj, pozor. A to nějako neletí, to ne. Třeba to poznáš, že tady má místa, běž. Ne, už to letí. Já taky si chcem navívat. Kolik ti to obrovo? Nic. To musí stačit mezerník. A potom to už letí. A jak nesmá, nebo to zabilo. Tak, půl HPčka, rýry. Čekaj, já vím, co robím. Pozor. Já jdem skákat s F5-kou. Fuck. Skákat s F5-kou. Nejhorší je, keď si v rohu. tak. Vyletím hore. Fuck. Až dolů. Co dáme potom? Co chceš? Měl chodit roz na vodka celko. Na vodka? No. Točit nebo jenom hrát? Mě to jedno. Můžeme aj... záznam dať. O, za to buglo. Jsem zvlátil v kreativě, tam jsem se buglil nějako cez blok. To nějako tak divně. Tam se buglo. Ty, a jak jsem tady mohl skočit? Rihanna. A vy máš potom v plánu tady to video ještě dneska dotočíme. No, uvidím. Co? Ne, jsem se netrafil do toho. Uvidím. Oh. Co? Co jsem teda zhrál, kde jsem se bugl do stěny, mi vidí iba nohy. Jo. To uvidíš potom. A na kostol.
Aspoň mi to ubralo trošku nebo. Kolik? Polovicu asi. Jako 5 HPček nebo půl kostříčka? No, 5 HPček. Hm? Au. To ty zabil jsi. Ne. Pozor. Víš? Žiju. Jak to zpomalilo úplně. Ty jo. Hej, někdo robí parkour mapu pomocou tohto tu. Myslím, že jedno. Jak to voda. Co? Také, zajímavé, to potom uvidíš. To jsem zvědavý, co je to. Já jo. Tak to, když jdeš tak pod vodu s kamerou a to tak potom. Jaký efekt urobí pěkný. Jaký? Zkus mi nějak popsat. Hej, robí motýl. To potom uvidíš. A teraz? Tak. Tak. Pozor. Okay. To mi nevyšlo. Co robil bubos? Ne. Mi zdalo, že mi to začíná hrát. Teraz tak pomalý plachtím iba za shiftom dole. Teraz stromu half a teraz zase pomalý. Tak, dobré. Jaký už jen kusíček? No, vidím. A bude to hotový. A tady si nevěřím. Ale no, skočil jsem to. A chceš potom ještě něco z Minecraftu dát? Tak potom můžeme. Co se trafil? Au. Až dolů. Tak. Tak. Vážně ho pozerať. Sakra. Snabbeč. Co mi načítali čanky, jak se mi to trošku seklo. Prostě jsem dal skřídla. Počkej, co jsem chcel, to jsem chcel. Vidělání PvPčko. Jak se v těch šedrbo zastraně, no to je to zdravé. Divně, že zapnout je to. Jak divně? To se to tak rozostruje. Díva, tak já jsem je rozběhnul. No tak. Ten blok je nějaký prokletý. No čo? Ach jo. Ty vole, tak teď se mi tak dařilo teďka skejsnout řadu a půl pod cílem. Taky nechceš nám dát jeden blok? Sem, někam. Ne, ne, ne. Proč ne? Jsi sám. Yes. To si jdu hnedka uložit. Uložíme. Top. Musíš tady furt házet ty koule. Chtěl hrát na Endermana. Jak si chceš hrát na Endermana? S perlami. Je tak. Jsem si myslel, jestli si kolem sebe nevytvoříš nějaký efekty. Co tady na to vyseru? Taky jde, proč tady jde skočit? Vidíme, tak já už jsem několikrát uložil svoji pozici a on mě to nevrátí. To si schválně zvědavý, kdy mě to spawne. Ale jo, tady tak, já jsem prošel. Cheater. Co?
Jestli ti něco ukradnout, tak to si ti chtěl jako robit. Tak. Co chceš tak. Ukradnout? Tak, zazničit. Vlastně spadně jsem. Co? Co jsi tam udělal? Co uvidíš potom, když odkačeš, tak ti ukáže. Co tam udělal? Škej. Lidi, vy to tam vidíte v tom rohu videa, mi to hrozně vadí, že to nevidí. Co potom ti to ukážu. To byla nějaká čestka s pokladom. Aby bys ti bylo někde. Tu. Tak. Co tam je napsáno? Konec první místnosti. Robil si to tak. Tak. Kdyby se ještě to lepší trafím. Tak, jako to... Tak se mi to nepodarilo. Mě zajímalo, co tam zkoušíš. Má to něco, co dělat s perlama? To jsem zvědavý. No, jak se tady portuje? Tak už jsi tu. Vytě ho. Tak. Hop. Ukradni tě. Bum. Hoho. Cheater, cheater. Já jsem se říkal spát do šipky. Vypadá to nějakou minihru. To je poklad. Ale to musí ukrát, to je nějaká přepast. Přijete. Bum. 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 Asi to. Já už asi co tam děláš. A kdyby to spadlo až dolů, ta perla. Já jsi smál, kdyby se netrefila, spadlo to dolů do díry. Až tam. Co, myslíš takto? Pozri, jsem tu? Ještě nejsem. Z toho hodil dolů do země, ne? No. Já vím, co jdem robiť. A už jsem na konci, takže... Já na těba vyhážem ten lock potion. Nevyhážeš. Já by si mal šťastě. Lock. Co to vůbec je ten lock? Máš šťastě. Taky nevidím přes to. A kolko máš FPS? 8. Běž do háje. Já až tady to zašli drám. Běž do háje, ti říkám. A kolko to je? Tak si pojď minutku. 7, tyhle. Počkej, já tě přechytračím. Video settings, other, tak ne. Já dobře už to přestal. Běž někam s tím. Já tě zabiju. To je iba na 20 sekund, to je pohodě. To je iba na 5, tak to je to, ti tam budem hádat, to máš regeneration. Co tu je? Pokud jadana. Chcete, můžete se tu ještě vyspat. Taky co bylo v té truhle? Něco to tam jadlo. Hej, běž si někam. Čašek, já jsem v pohodě. To je husté. Animations. Z toho chvíli přestane, už to přestává. Minimal, tak a máš povšem. Tak čo, já jsem tady to vyhodil z jiné náhry. Gratuluji, dokončili jste moji další mapu, snad se vám líbila. Název mapy je Oakwood Map. Celkem jsem tu položila 18 049 Oak Planks bloku. Hodně štěstí na YouTube a u mé nějaké další mapy zase, ahoj. Tak taky zvládli jsme to. Tak jo, tak to ukončíme. No. Tak počkej, tak ještě. Neprolítneme si tu mapu, jak vypadala celkově teda. Můžem. Tak jo, či je tady takhle ten konec. Nebo je tady předtím náhodou dvě postele. Tady je teda ta místnost, já takhle proletím dolů. Vidíte lidi, co jsme všechno zvládli? Taky všechno to už hrajem, dneska zase. No. 31 minut mám na stopkách. Takže tady. Tady takto, tady bylo, to je věc tomu, co se mi minule hrozně líbilo. Tady byla vesnička. A tady je trať. Nech mi na taky jeden minecart. Já jdu minecartom.
Jsou takhle trať. A brzo máme na začátku. Tak co taky, jak se ti ta mapa líbila? Minus 1 z 10. Jak minus 1? Tak pojď zpátky v té místnosti, já si chci ještě vyfotit. To máš tak jako miniaturu. No. Taky? Mhm. Tak je to mám šej. Počkej, já si to možná dám. Tak počká, se mi načte. Až nahoru. No. Tak za kýpot sem. Počkej. To jsme všechno zvládli. Tak. Jedna, dva, tak a miniaturu do videa. Tak jo, nějak mi to tady prošlo, ukončíme, děkuji za skvělý, vám se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ho hodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme. No, tak. Tak když jsi jako další takovouhle mapu, velkou? No, může být. Já však víš, já jsem někdo posílal ty skvíny, ty jsem z toho a tak víš, co tam je. No, co nás čeká. Tak jo, a zase někdy u další parkour mapy. Ahoj. Tschüss.